Takže čo lidi, já vás vítám u nového videa, jsem tu úplně na tomhle kanále jako novej. Nejmenuji se Petr Kolbáska, to se jenom jmenuji, aby to šlo. Ale já se jmenuji Dominik, aby mi šel mobil. Jsem v pohodě. Dneska já vám jenom chci upozornit, že budu natáčet hru a to bude Emergency. Můžete se na to těšit a takže se mějte a už videa. Čau. Čau.